Zdravím všechny, já jsem Tomas Teze a vítám vás u dnešního speciálu ze 30 odběratelů. To je nehorázný číslo, moc vám děkuju. A dneska jsem si tady pozval hosta, který ho znáte určitě z videí Mafie 1, kde jsme spolu hrali Mafii. Pak se stala nějaká komplikace na počítači, takže Mafie zmizela. A je to Plaxis 650, můžeš pozdravit. Čau lidi, ale pokud někdo z vás mě odebírá už z Tomášovo lidí, tak je to dobře. Ale určitě mi dejte odběr, kdo mě nesleduje. Protože hned potom, co uploaduje tady pan Tomas CZ tohle video, tak u mě budeme dělat zase reakce na, pokud někdo zná vůbec Dandy and the Ink Machine, pokud ne, tak to v tom videu vysvětlíme, co to je, než to zapnem. Tomáš už tady hraje. No a že teda to tak bude... Tak promiň, počkej, ještě jenom, já tě pak nechám mluvit, promiň, že jsem tě přerušil. Ale tak, abyste třeba někteří věděli, co teď hraju za hru, je to Tokering BMX, jakoby jsem už včera jsem přemýšlel, jakoby s čeho udělám, z jakých hry udělám speciál. No tak jsem si vybral Tokering BMX, nějaký triky teda tady znám, tak kdo to neznáte, tak určitě mrkněte. Jako třeba já? No do popisku určitě mrkněte, tam by měly být moje nový videa, nebo ještě ne do popisku, ale až po tomhle speciálu, tak bych měl udělat nějaký vysvětlovací video ještě o něčem. No tak teď zase nebudu mluvit, tak nechám tady mluvit. Kamarád. No tak vrátíme se k tomu vysvětlování potom, Bendy, to vám všechno vysvětlíme. Ale pozor, jestli trpí někdo epilepsii, kdo sleduje Tomáše, tak radši to video ani neotevírejte, protože v Bendy and Ink Machine jsou pěkně hnusný černožlutoblikací scény. Mm-hmm. Takže to je něco, jako kdo máte třeba záchvat z nějakých... Nebo kdo třeba epileptický máte, záchvaty. Jako no, třeba taky, anebo třeba kdo máte jakoby nějaký jakoby nějaký slabý srdce, nebo jste nějaký nemocný, tak se určitě na to nedívejte, protože to bude reakce na jumpscary z toho. Takže prosím. A já vás, mám už z Bendy and the Ink Machine hodně zlý noční můry, takže jestli se zrašpitel jako já, takže tak třeba, se na to nedívejte. No, a nebo třeba, jestli máte slabý srdce, nebo jste s něčím nemocný, a nebo jste mladší, já nevím, 10 let, tak se na to nedívejte, protože většinou tyhle ti děti... Ty vole, já jsem mladší 10 let a už jsem viděl všechny tři kapitoly. Já nevím, třeba je vám 6 nebo je vám 7. Tak se na to nedívejte, protože většinou tyhle ti děti, ale tady kámoš jako má taky z toho noční můry, tak se prosím vás na to nedívejte, protože z toho můžete mít noční můry a nemůžete třeba z toho spát. Hodně velký noční můry, že jsem byl třeba v tom workshopu a normálně prostě... Na mě tam prostě vyjekly různý variace Bendyho, třeba tam byly dva, jeden byl celý červený. No co, to vám taky v jednom mým videu vysvětlím, protože ty vole, to bylo hrozný. A. Tak teď já tě nechám zahrát, až to odjedu, tak tě nechám chvilku zahrát. Tak jo, hej, když už jedeš asi třetí kolo. Jo, ale já mám pak ještě jenom jinou něco ukážu, je to hezký. Já mám možná, až to budu stříhat to video, mezi tím, co tady budeme točit s Plexisem, budeme točit ty reakce na to, tak já budu stříhat video a ještě vám tam dám fotky, protože jsem měl minulou sobotu, jsem měl narozeniny, tak jsem včera jsem dostal od taťky takový dárek, dva dárky, jsou to nějaký přídavný kola od Burdru, nějaký přídavný kola a jo, a ještě pak jsem dostal sběračku, takže já to mezi tím vyfotím, co tady bude točit Plaxis, ty reakce, tak já to vyfotím. A teď to budu točit s tebou, tu reakci, jo, ty budeš taky. Jo, ale já to mezi tím vyfotím. Jak se dělají ty? Triky. Jo, mluvám se, jestli tady vidíte nějakou zprávu, tak já ji dám pryč. Já jsem to v jedné reakci na Bendy song tam taky měl. Normálně kuličku s mamky messengerem. Kamu, já nevím, jak se dělají triky. Musíš triky takhle třeba.
Nebo já to tak neumím. Já, tak já tě v jednom... Víš co, tak hraj. No, dobře. Tak já tě pak v jednom videu tě naučím, jaký triky. Musíš to sledovat. Sleduj to, jo. Takhle. Flip. Takhle double. Deep double. Potom. Tak. No a ještě vám teda ukážu z pohledu jiného kola. Z toho druhého. Takže nám teď konec. A dej tam ten skin, já ti řeknu nějaký, ten zelený. Ten se mi moc nelíbí ty kola. Mě jo. Ježiš, já zase to samý, já jsem. Dejot. Tak to z toho věď. Ale ukaž to. Já mně se to tam moc nelíbí, no ale já to tam dám teda, no. Mně se to teda moc nelíbí. Tenhle no. Bike. Já ho měl přesprejovat. To už je jedno. Ty vole. Ale pak to ukaž. Tak si tady zajed dvě jízdy a pak to ukaž. Uhuhu. Jo? 300 shadow flip. Uhu. To je úplně nejlepší. Ty vole. Double, nemusíš mluvit trošku prostě, jo. Já většinou ty teda mluvíš do tvých videí, mluvíš prostě, ale já ne. No jasně, teď já to zkusím omezit, brácho. Já jako teda do ne, do, nejsem jeho brácha, jasný. Ne, to dělal jen tak schválně. Já jako do videí teda nikdy nemluvím prostě. Třeba, jak jste mohli vidět, parodie na Patamata, tak já třeba vůbec do nich nemluvím prostě, jo. Já jsem parodie na Patamata a vůbec jsem do nich nemluvil prostě. Ten Piškis takový. No, Piškis, no, on to tam mluvíš prostě. Jo, ne, ty úplně takže já to ne? Ještě. Jo, no. Jak ty, furt v tom 51. díle. Jo, on mluví, ale furt prostě, já právě nemluvím. A tady to už je jako... Protože oni většinou byla jedna parody, já si pamatuju jednu parody na Patamata. Tu nevím teda, kdo vymyslel, anebo... Ne, někdo udělal takový video, prostě nějaký díl, jeden v Patamatech, kde Patamati mluvili sprostě a normálně tam na sebe mluvili sprostě, protože Pat schovával furt nějaký peníze svoje, aby je matné našel a mluvili tam na sebe sprostě. No, ale jako od Pišky se to už je vrchol. No prý, to je... Ty ovne, ty jsi tak úplně matlaný, ne? Jo. Tohle jako, tohle, když teda už Piško to natáčí, Piškis, tak by měl aspoň dávat to... Upozornění no, třeba nebo 15+. No, anebo 18+, jako, ale tohle to fakt už je vrchol. 18+, to už by tam muselo obsahovat. No, anebo... Ne, myslím, jako... Já vím, takže jako třeba 15, jako 15+, nebo aspoň 13+, nebo 14. Protože jako jestli jako někdo, kdo má rád Patamata a chce vidět nějaký parodie, tak si najdou Piškise. Máš už skoro plnou. Já vím, tak si najdou Piškise a budou na něj čumět. Takže tohle to dojedu a už ukončíme, protože já mám plnou paměť. Takže to dojedu a už to ukončíme, já vím, má to 8 minut. A čekejte na moje video. Jo, chtěl jsem udělat větší, takže já vám dám do popisku. Dám vám to, nepůjde to rozkliknout, ale vy si to najděte normálně. Já vám tam dám, kde ho můžete najít pod starým názvem. Jo, protože pod novým jménem vám to ukáže Flexis 650. Jo, a mě to třeba, když tam zadáte na YouTube Tomas.cz, malý má, tak vám to najde úplně jinýho Tomase.cz. Jo, než mě, takže tam normálně pište moje jméno i s příjmením. Jo, a u mě tam pište Maťasák Šejda nebo Matěj Šejda. Máte se, protože já jsem to tam viděl. A pak no, to vyhledalo normálně Plaxice, takže buď Matěj Šejda nebo Maťasák Šejda tam napište. A kdo má chytrý mobil, tak tam klidně napište a i třeba ten Plaxi, zkuste to. To vám mě najde. No nic, takže pro dnešní, teda ne stream, ale pro dnešní speciál. Na 30 odběratelů by to stačilo. No a já se s váma loučím a uvidíme se u příštího dílu. Takže čus.